Hej Petro, hej Uročo, vlku! Tady! Prosím, tady pítáme, vole, tady stojíma! Aj věž, kurva! Tady Kára, LP a... Majkavťák! Majkavťák, bude pláka být. Jo? Tady jsou kamínky. Já mě bolí břicho. Kde to na YouTube? No, budeš tam být? Fajné, skočíš. Pohodu, pohodě skočím, já bych se doma nabil. Já si určitě byla, to bych skočil. Tady se můžete podívat. Kurva, mobil! Kajné, no. To v pohodě skočím. Ty vole, v pohodě se já neskočím. To moc vysoké, ty vole. Jdeme tajně v páče. Jdeme zvíle stejně na to. Okej. Tam je hovno. Hovno. Pustí, tam se ozývám. Jdeme já to zvenu. Hovno. Porša. Porno, to takový dnes nemůže vylezat. A jo, porno. Kunde zdarma. Hej. Zrma zoomuje. Ale nauč nás dneska, polit mi prdel. Kurva, nějaký pavouk mi vletěl do huby. Já to ještě pořád hrál, kurva. Dembo! Kurva! Babi! Hello, hello! Kurva, mluvím na sebe! Na bíči? Naše okna! Krásná! I'm... Strom! LP! Minecraft jak? Já jsem dead! Future LP! Au! What the fuck? Jsi debil! What the fuck? Jsi debil, fuck, vole! Wow, Karla! Ty vole máš, teda... Co já vole? Hej.